Většinou je to hodinka. Jo, aby nevěděl přesně, v kterém čase se jakoby ta akce stane. Takže v tom rozmezí té hodiny on se na tom místě prostě musí pohybovat, pošle mi svoji profilovou fotku nějakou, podle kterého já jakoby rozpoznám a v tom nějakém čase já ho v podstatě unáším z toho místa. A jak se to jako provede? Ho unáší nějaký MMA bojovník, nebo jako, jak se to děje? Oni většinou jsou tak v šoku, že ti tam v tu hodinu nečekají, že většinou sami ani nevědí, co v tu chvilku mají dělat. Měla jsem třeba chlapa, kterého jsem unášela asi v 7 večer. Naštěstí tam nechodili lidi na tom místě, ale ten vyloženě klečel na tom místě, čekal, až se to stane ta akce. Vystoupila jsem z auta, dostal facku, v podstatě jsem mu dala pytlík na hlavu, kde mohl dejkat samozřejmě, zalepila jsem ho, svázela mu ruce. Problém byl v tom, že já měla moc malý auto na jeho vejšku. On měl kolem 2 metrů a můj kufr byl fakt hrozně malinkatý, takže se nevěděla, jak do toho kufru mám narvat.